Inkvizice se prohnala středověkou Evropou jako mor. Byla to jedna z nejtemnějších a nejkrvavějších kapitol lidských dějin. Byla to doba, kdy katolická církev obvinila z kacířství tisíce lidí, kteří byli zatčeni, souzeni a usmrceni. Byla to etnická čistka obřích rozměrů. Jedna víra se snažila vyhladit druhou. Inkviziční procesy probíhaly po celé zemi. Lidé doopravdy žili ve strachu. Náboženský fanatismus se rozšířil i do Tudorovské Anglie, kde se navzájem pokoušeli vyhladit katolíci a protestanti. Pronásledování probíhalo až do 18. století a bylo při něm umučeno nespočet prostých žen, obviněných z čarodějnictví. Celá jedna třetina obyvatel byla zbývajícími dvěma třetinami obviněna z kacířství a čarodějnictví. Křesťané vlastně ničili něco, co se dělo už tisíce let před nimi. Byla to válka proti magii a čarodějnictví, ale ve skutečnosti to byla válka proti lidem, kteří se nemohli bránit. Svět žil ve stínu inkvizice a pronásledování více než 500 let. Člověk by řekl, že jsme se z toho museli poučit. Tisíce kacířů v této zemi zemřelo nožem, sekerou nebo v plamenech. S hrůzami, jako byla albigenská křížová výprava proti Katarům v jižní Francii, pronásledování rytířů řádu templářů a začení a upálení Johanky z Arku, se seznámíme v tomto dílu o inkvizici. Během inkvizice šlo jen o nadvládu a o bohatství. Pokud je na vzestupu nějaké hnutí, ať už náboženské nebo politické, musí se zlikvidovat, jelikož znamená hrozbu. V počátku 13. století dominovaly dvě velké náboženské základny moci. Jednou z nich byla Svatá říše římská, která ovládala většinu Evropy, a tou druhou Islámská říše, která vládla Arábii, Palestině a jižnímu Španělsku. Bylo to období konfliktů a války mezi Východem a Západem. Křižáci se snažili získat zpět nadvládu nad svatou zemí od Saracénů a dařilo se jim to. Byl to věk, kdy rostl náboženský zápal a Svatá říše římská se rozhodla zbavit své země kohokoliv, kdo ohrožoval její víru a odvážil se postavit její autoritě. Ti, kdo to udělali, byli označeni za kacíře. Roku 1208 papež Innocent III. Zahájil křížovou výpravu proti radikální sektě křesťanů v oblasti Languedoku v jihozápadní Francii. Říkalo se jim Kataři. Kataři byli skupina nekonvenčních křesťanů, kteří pobývali na konci 12. století v jihozápadní Francii kolem roku 1180 až 90. Jejich základní vírou bylo, že existuje dobrý Bůh, ale nestvořil svět. Jejich vysvětlení, proč je svět tak zkažený, bylo, že ho stvořil špatný Bůh a my jsme jen jeho nedobrovolné výtvory. Takže to nejlepší, co může každý učinit, bylo dostat se z tohoto světa a odejít k pravému Bohu. Nevlastnili velký majetek a putovali a kázali lidem v jejich farnostech. Přinášeli jim svou zprávu a lidé na ně dychtivě reagovali, jelikož byli srozumitelní, byli přístupní. Zdálo se, že zhmotňují hlavní myšlenku rané církve způsobem, jakým to institucionální církev té doby nedělala. Takže jednou z potíží, které s nimi církev měla, a jedním z důvodů, proč jí tyto skupinky připadaly znepokojivé, byl fakt, že představovali jistou konkurenci. Největší rozdíl mezi Katary a Římem byl, že Kataři měli náboženský systém, jemuž byli oddaní. Nešlo jim o zisk, nešlo jim o moc. Oni věřili v nejčistší cestu, jak se dostat ke svému Bohu.
Domnívám se, že Římané napadli Katary jednoduše proto, že Kataři měli plné zuby předsudků, lakoty a strachu, kterými katolická církev ovládala svět. Měli poněkud odlišný názor na náboženství. Nevěřili na očistec, nevěřili na celibát. Nenáviděli zabíjení a katolická církev jednoduše začala ztrácet půdu pod nohama. A tak se rozhodla s tím něco udělat. Povraždit je, pozabíjet. A to také v hojném počtu udělala. Řím vyslal proti Katarům velkou armádu převážně francouzských vojáků. Cíl byl jasný. Zcela kacíře zničit a zabavit jejich majetky. Byl to počátek brutálního 20letého tažení, které bylo poznamenáno nevybíravým vražděním tisíců nevinných lidí. Byla to etnická čistka obřích rozměrů. Historik Andrew Gough léta zkoumal a studoval pronásledování Katarů a žoldácké vojsko, které ho provádělo. Je důležité si uvědomit, že inkviziční vojsko nebyla cizí síla. Skládalo se vlastně výlučně z francouzských jednotek, které patřily baronům a šlechticům z katolické severní Francie. A tito křižáci ze severu velmi rádi odjeli na jih porazit kacíře. Řeknu vám pravý důvod této křížové cesty. Chtěli tak získat nové pozemky, protože jejich motivace byla prostá. Chtěli si nacpat vlastní kapsy. Římu vadilo to, že Kataři způsobili, že velká, bohatá a důležitá část Francie vyhlásila nezávislost na římskokatolické církvi. Římskokatolická církev byla zvyklá na kacíře, ale ti se obvykle pohybovali na tajných setkáních. Toto byla otevřená vzpoura a pro církev velmi významná ztráta území. Tak se nad tím papež a jeho přátelé zamysleli a vyhlásili jim válku. Papež luskne prsty a armády už běží. Slyšel jsem, že se v minulých dnech sešel papež a jeho biskupové. V červenci 1209 dorazilo římské vojsko k městu na kopci Béziers. Velitelé žádali, aby se město vzdalo, ale obyvatelé sympatizující s Katary odmítli. Co se dělo potom, se zapsalo do dějin středověku jako jedna z nejkrutějších událostí. Během jediného dne byla téměř celá populace Bezie vyvražděna a město bylo srovnáno se zemí. Soudobé zdroje odhadovaly počet mrtvých nejméně na 10 000 lidí. Krvavá skvrna masakru v Bezie nezmizela dodnes. Představte si to místo. 21. července 1209. Vojsko, čítající, řekněme, 30 000 vojáků schromážděné na polích tady za mnou, za městskými zdmi. Uvnitř bylo 10 000 obyvatel Béziers a chránilo je jen pár set vojáků, místních pánů a baronů, kteří byli věrní Katarům. Biskup se bojí úderu, bojí se masakru. Pokusí se vyjednávat. Inkvizitoři ho varují, aby vydal městské kacíře. Dají mu seznam 222 obviněných z kacířství, většinou Katarů, ale město odmítá uposlechnout. Následující den vypukne mezi pár vojáky inkviziční armády a místními, lehce ozbrojenými obyvateli Béziers, potyčka. Ta vede k hromadnému napadení města a jsou vyvražděny tisíce mužů, žen a dětí. Kataři o tomto dni mluví jako o zabijačce. Vyplenění Béziers bylo první krutou křížovou výpravou proti Katarům.
Do té doby města sice měnila majitele, ale jako části majetku s užitečnými lidmi uvnitř a byla tu tedy snaha příliš je nepoškodit. V Bézie došlo k tomu, že s ním křesťané zacházeli, jako by to byla nelidská, nekřesťanská komunita. Vraždění proběhlo nekontrolovaně a vypráví se známý příběh o tom, že jednomu z velitelů působila zábrany skutečnost, že křižáci zabíjejí normální katolíky spolu s kacíři, a kdo si mu na to odpověděl, Bůh se o své věrné postará. Když zabijeme ty nepravé, půjdou rovnou do nebe. Rozjasni tvář, buď bez obav. Asi o 20 let později místní historik tento útok popsal. Když po přiznání některých obyvatel zjistili, že mezi kacíři jsou v Míseni i katolíci, řekli opatovi, pane, co máme dělat? Nedokážeme od sebe odlišit věřící a kacíře. A opat odvětil, všechny je zabijte, Bůh už své věrné pozná. Zprávy o masakru v Bézie se rychle rozšířily a díky nim se mnoho katarských osad vzdalo bez boje. Zdálo se, že jejich vůle i duch byly zlomeny. Další velký cíl inkviziční armády pod velením generála de Montforta bylo Carcassonne a toto dobře opevněné město se brzy ocitlo v obležení. Ale obležení netrvalo dlouho, během 14 dnů se bez boje vzdalo. Jen si to představte, je 1. srpna 1209 a každý muž, žena a dítě si jsou vědomi, že z posledního města, které křižáci navštívili, se stala jatka. Tentokrát to bylo ale jinak. De Montfort měl plán. Odřízl město od zásob potravin a vody a do 2 týdnů se mu vzdalo. Každý muž, žena a dítě museli odejít z města branou za mými zády. Řím pronásledoval Katary, protože vyznávali nesprávnou víru. A pro Řím to nebyla jen urážka. Snižovali tím slávu pravého Boha. A pokud jste proti ním nezakročili, nebyli jste pravými křesťany. Nicméně do jejich služeb vstoupili tisíce lakotných, chudých rytířů, bezzemků a bojovníků, kteří chtěli zbohatnout plundrováním katarských území. A to také udělali. Poté, co se vzdalo město Carcassonne, padla i další katarská města v kraji. Albi, Castelnaudary, Fonjou, všechna se vzdala římskému vojsku. Není překvapivé, že se město Carcassonne vzdalo bez jakýchkoliv potyček. Nedošlo k vraždění ani k bitvě. Události v Bézie vyslali do celého kraje zcela jasnou zprávu. Odvolejte svou víru, nebo se připravte na smrt. Inkvizice dále pronásledovala zbývající Katary v oblasti Languedoku. Většina vyhledala útočiště na odlehlém, ale impozantním hradu Montségur. Stál vysoko na skále ve středních Pyrenejích, měl dobré zásobovací cesty a v podstatě nebylo možné ho napadnout. Je třeba říci, že Kataři byli pronásledováni, ale našli si základnu na místě zvaném Château de Montségur a doslova se tam zakopali. Byla to poslední bašta těch, kteří si přáli lepší svět a odtamtud vedli katarskou církev. Na oblehání Château bylo vysláno 10 000 jednotek. Nepůjdu do paje jako beránek. Montségur není jako místo k obraně nijak zvlášť zajímavé, jelikož je obklopené horami. Je dobré jako úkryt a to znamená, že je značně těžké do něho proniknout. A jelikož stojí na hodně velké hoře, armáda ho nedokázala obklíčit. Uvnitř bylo 500 lidí a Kataři samozřejmě nebojovali a nezabíjeli. Bylo zde asi tak 2010 dokonalých, jak jim říkali, asi 100 obránců a 100 bojovníků.
Drželi se mnoho měsíců, ale nakonec stálo proti nim 10 000 jednotek. Ty na hrad zaútočili a těsně předtím, než pronikli přes zdi, se Kataři samozřejmě vzdali. Vyvedli je ven, odsoudili a všichni zemřeli na hranici. Byli upáleni. Března 1244 zbylé Katary odvedli z hory dolů k hranici postavené inkvizičním vojskem. Tam se dobrovolně jako mučedníci odevzdali plamenům. Pronásledování trvalo téměř 40 let a vyžádalo si až 50 000 životů. Ale albigenská křížová výprava proti Katarům nakonec splnila cíl římské církve a vyčistila místo, které Řím považoval za jeho francouzské hnízdo kacířů. Také tím získala moc nad mnoha pozemky a majetky. Důležité bylo i to, že výprava prověřila novou svatou inkvizici římské církve, jejíž moc pak během následujících staletí rostla. Porážka Katarů ukázala Římu, jak se může vypořádat s kacířstvím. Vytvořili vyšetřovací strukturu, inkvizici, s celkem profesionálními vyšetřovateli, kteří věděli, jak vypátrat kacíře a jaké otázky jim klást, aby se doznali. Také tím získali moc. Mohli vyhlásit křížovou výpravu proti jinému druhu křesťanů, jelikož do té doby byli obvyklými cíly křížových výprav jen nekřesťané. Zprávy o brutální likvidaci Katarů se šířily Evropou jako rázová vlna. Prokázalo, jak jsou římské síly mocné a jak daleko jsou ochotné zajít, aby zničili to, co pokládali za kacířství. A pro Řím byl kacířem každý, kdo se mu odvážil oponovat. Katolická církev měla hrůzu z každého, kdo měl neortodoxní názory, a to podle nich byl kdokoliv, kdo měl co dělat s magií, čarodějnictvím, ducharstvím, vědou i filozofií. Abych řekl pravdu, to vše nebylo pro katolickou církev dobré. V Římě bylo jasné, že svatá inkvizice je účinný způsob, jak se vypořádat s těmi, kdo se staví proti jeho autoritě a doktríně. Také to byla užitečná metoda, jak se zmocnit velkého množství půdy, majetku a bohatství. Roku 1233 papež Hřehoř IX. Vydal papežskou bulu a založil oficiální tribunál pro úplné vymícení kacířství. Měli ho vést dominikánští mniši. Byl to počátek toho, co známe jako inkvizici. Samotná inkvizice je pobočkou církve, kterou tvoří odborníci, a těmi byli dominikánští mniši. Modernímu člověku přijdou poněkud divní, jelikož nosí černé hábity a kápě, ale byli cvičení, aby rozpoznali nesprávnou víru a v tom také vynikali. Nemuseli to být zlí lidé, pokud prozkoumáte jejich osobnosti, ale jejich posvátnou povinností bylo zachraňovat křesťany před vírou, která ničila duši. Padni na kolena před pravým Kristem, klekni! Tribunál pracoval tak, že do kraje přijel inkvizitor, případně dva, a ohlásil bohoslužbu, na kterou svolali všechny obyvatele města nebo vesnice, aby vyslechli kázání, v němž oznámil úmysl provést inkvizici. Připomněl jim svou moc a vyhlásil období milosti. Během něhož za ním lidé mohli přijít a říci mu, co věděli o kacířství, a na oplátku dostali mírnější trest za vše, co udělali špatně. Byl jsi obviněn z hříchu kacířství a rouhání, za styk s démony a za popírání svaté Trojice.
Pro ty, kteří se nevyznali z hříchů, měl inkvizitor připravený hrozivý osud. Inkviziční vězení byla příšerná, ale obvinění z kacířství se nejvíce báli mučení. Byla to hrozivá zbraň inkvizice a ta ji užívala velmi liberálně. Tři jména! Řekni mi jména! Jean Blanchefort. Není to Blanchefort, vím, že on to není. Lžeš! Řekni mi pravdu! Chci znát pravdu! Richard Felix je spisovatel a historik, který studoval metody mučení v průběhu staletí. Na hradu Chillingham v Anglii je působivá sbírka těch nejhorších nástrojů, které inkvizice používala. Toto je mučírna na hradě Chillingham. Je to místo hrůzy, bolesti, utrpení, mučení a smrti. Je tady evropské vybavení k mučení za 500 let. Je to mučírna. Tenhle příšerný nástroj je kolo. Šlo o to vás na tom kole zlámat. Přikurtovali vás ke kolu řetězy s nohama a rukama od sebe a části těla pořezali nožem. Pak do ran nalili vařící olovo, jen abyste trochu víc trpěli, než vás zlámou. Kat měl palici, kterou vám rozdrtil obě nohy na dvou místech a pak vám rozdrtil paže úplně stejně na dvou místech a nechal vás tam pomalu umírat. Ale když to byl laskavý kat, což většina nebyla, většinou byli sadisté, ale když byl laskavý, uhodil vás do břicha a tím vás s určitostí zabil. Rychlá smrt. Chci jména. Řekni jména. Ticho. Řekni mi jména. Řekni mi, kdo to je. Dále tady máme strapado. To byl inkvizicí nejvíce používaný způsob mučení. Ruce vám svázali za zády, tuhle smyčku vám utáhli kolem paží a pak vás zdvihli ke stropu. Na nohy vám přivázali těžká závaží a nechali vás tam se závažími, která vás stahovala dolů, zatímco paže se natahovali výš a výš a čekali, až se doznáte ke kacířství. Když jste se nepřiznali, kat vás spustil dolů, ale zarazil vás těsně, než jste se dotkli země a to cuknutí vám samozřejmě potrhalo šlachy a vykloubilo ramena. A pak jste se nejspíš doznali. Dnes jsou záznamy o inkvizičním vězení a mučení v Jižní Francii přístupné vědcům. Profesor Peter Biller z Univerzity v Yorku našel příběh jednoho člověka, který doznal své zločiny poté, co byl podroben hrůzám mučení lanem na kladce. Doznal se v lednu 1311. Tady je to shrnutí jeho doznání. A je tu poznámka, že všechny ty věci spáchal během roku a půl před zatčením a že se k ním nechtěl doznat, dokud ho nezavřeli do vězení. Et in corda levatus aliquantulum. To je latinsky. Byl vyzdvihnut trochu. Tady máme z inkvizice v Languedocu první velmi přesný popis osoby a jejího mučení a také způsob mučení. Je to popis metody, kdy mu ruce svázali za zády, provaz přehodili přes trám a pak ho zvedli. Někdy k ním připevňovali závaží.
Toto je železná pana. Ten nástroj je tady uvnitř plný hrotů, ano, stále jsou tady, ale neměli za úkol vás zabít. Byly vymyšlené tak, aby vás mučili. Tady nahoře jsou hroty, které vám probodly oči. Tady dole je většina hrotů, které vám probodaly tělo, ale ne životně důležité orgány. Šlo o to vás tam zavřít a mučit a nechat vás krvácet, dokud se nedoznáte. Kdo je to? Je to kacíř. Víme, že se u Carcassonne stýkáš s dalšími. Ponořte ho! Doznej své hříchy, nebo tě budeme mučit víc. Doznej se! A tvá duše bude zachráněna. Druhý, nejčastěji používaný nástroj, je skřipec. V podstatě vás položili, jako tohodle ubožáka, na žebřík. Ruce vám prostrčili provazy tady nahoře a dole vám stejně tak ovázali provazy nohy. Pak začali, zpočátku jen mírně, otáčet kladkami. Umíte si představit, jak se šlachy natahovaly, když stále otáčeli kladkami. Chci jména, utáhněte víc. Ticho! Jména! Musíte si ale uvědomit, že všude a neustále docházelo k obviňování tisíců lidí a většina byla nevinná. Po celé zemi se konaly inkviziční tribunály. Lidé skutečně žili ve strachu. Nejenže inkvizitoři pronásledovali kacíře, ale chtěli získat i jejich psané materiály. Měli podezření, že existuje mnoho tajných knihoven, v nichž jsou staré pohanské texty a rukopisy, které oponují církevní doktríně. V mnoha případech byly takové knihovny ukryté uvnitř klášterů a hradů, jelikož číst a psát tehdy uměla jen šlechta a duchovní. Inkvizitoři obvykle hledali knihy u lidí pod postelemi, ve sklepích a na půdách, ale museli také hlídat kláštery, jelikož kláštery byly knihovnami té doby. Vlastně jen kláštery a katedrály k tomu měly dost prostoru a gramotnosti. A byl to obtížný problém. Co si počít s klášterní knihovnou, ve které jsou kacířské knihy? Mají se ponechat, aby se určené osoby mohly informovat, v co ti hroziví kacíři věří? Nebo mají zcela zmizet, aby s nimi bylo vyhlazeno i kacířství? Těžká otázka. Mít kacířské myšlenky bylo samo o sobě dost zlé, ale mít ještě psané materiály, to bylo samozřejmě ještě horší, jelikož se mohly předávat z generace na generaci. Takže inkvizitoři doslova lovili všechny knihy, které obsahovaly texty, které neodpovídaly požadavkům katolické církve. Zkoumali se celé knihovny, některé se pak uzavřely a stovky knih se skutečně spálily. Inkvizitoři pátrali po knihách, jelikož si byli vědomi, že knihy jsou navždy, když se správně udržují. A kacířství, které je ukryté v jedné z nich, nezemře. Za 100 let si může nějaká osoba knihu přečíst a kacířství může znovu oživnout. Proto ničili knihy, chtěli vykořenit kacířství od samého základu. Když bylo katarské kacířství v jižní Francii z velké části vyhlazeno, obrátila inkvizice pozornost k řádu templářů. Tito rytíři byli tajemným řádem a kolovali zvěsti o jejich bizarních obřadech, o praktikování okultismu a podivné víře. To byl pro Řím šťavnatý cíl. S pomocí francouzského krále inkvizice obvinila rytíře templářského řádu z uctívání ďábla a znesvěcování kříže během tajných obřadů. Podle pravidel Říma to byli kacíři a bylo na čase je zničit.
Templáři se stali cílem inkvizice, protože byli příliš mocní, příliš tajemní a příliš bohatí. Všichni byli dobrými křesťany a dobrými katolíky. Stovky jich zemřelo ve jménu Božím a ve jménu katolické církve. Začínali jako křižáci a posléze střežili silnice do Jeruzaléma. Odváděli dobrou práci, ale stali se z nich mezinárodní bankéři a byli šíleně bohatí. Francouzský král jim dlužil mnoho peněz. Opět se projevila velká chamtivost. Byli pronásledováni, jelikož se říkalo, že se z nich stali špatní křesťané a že jsou to kacíři, praktikující homosexualitu, ale jednoduše šlo pouze a pouze o chamtivost. Francouzský král a katolická církev lačnili po jejich penězích. Znovu jsme se zde shromáždili. Naposledy, než budeme muset opustit tuto zemi. Všichni víme, co musíme udělat. Budeme přísahat, jako jsme již přísahali. Nejprve vypijeme krev. Templáře obvinili z příšerných skutků. Byl to zbožný řád, ale byl obviněn mimo jiné z plivání na kříž, uctívání model i z homosexuality. Byly to hanlivé věci a bylo těžké je vyvrátit. Templáři byli obviněni z mnoha rozličných zvěrstev proti církvi, včetně homosexuality, močení na kříž, převracení kříže a mystických skutků. Byli obviněni, že uctívají božstva jménem Baphomet. Byli trochu jako svobodní zednáři tím, že měli vlastní tajné rituály a v zásadě právě to bylo pro inkvizitory kacírství velkých rozměrů. Všichni chvalme Baphometa. Chvalme Baphometa. Osobou, která se pustila do templářů, byl Filip Sličný francouzský. Nemůžeme se mu podívat do hlavy a zjistit, proč to udělal. Je zcela jisté, že templáři byli nevyužití, úžasně bohatí a politicky mocní. A francouzskému králi nebyli k žádnému užitku. Za to mohl báječně využít jejich peníze a pozemky. Vůbec ale nevíme, zda Filip sám řečem, které šířil o templářích, věřil. Tvrdil, že je přesvědčený, že templáři uctívají ďábla nejrůznějšími protikřesťanskými skutky, za které byli souzení a mučením nuceni k doznání. Jejich vůdci byli usmrceni. Nicméně Filip Sličný díky tomu dnes nepůsobí příliš sličně. Buď to byl náboženský bigotní dement, který věřil lžím, které žádný důvěryhodný historik nikdy nepotvrdil, a nebo byl zcela neskrupulózní a falešně obvinil mnoho nevinných lidí, aby jim mohl ukrást peníze. V pátek 13. roku 1307 francouzský král Filip IV. Vydal rozkaz zatknout všechny rytíře templářského řádu a zabavit jejich majetek a půdu. Jménem krále Filipa a církve svaté otevřete! Pro kacířství byly před soud postaveny stovky templářů. Dokonce i velmistr řádu Jacques de Molay byl vyvlečený na veřejnost a upálen na hranici uprostřed Paříže. Jemnou ironií je, že když Jacques de Molay upalovali, proklel krále i papež za to, jak s ním zacházeli a za to, jak se zacházelo s celým jeho řádem. A víte, co se stalo? Do roka byli mrtví. Když byli templáři z cesty, inkvizice pokračovala v nemilosrdném vyhlazování kacířství v celé Francii. 4. dubna 1323 byly zaživa upáleny stovky kacířů ve městě Carcassonne na stejném místě, kde byly 100 let předtím obléháni Kataři. Původní zápisky inkvizitorů se celá staletí dochovaly a je z nich dnes fascinující, i když chmurná četba.
Dochovalo se nám soudobé vyprávění o jednom z upálení zde v Carcassonu. Kacíři byli svlečeni donaha a po obou stranách pomazáni voskem. Poté byli uvázáni k vysokým kůlům, z jejich vrcholků na ně lili vroucí smůlu a sádlo. Bodec umístěný pod bradou bránil popravovaným otáčet hlavou do stran, aby se vyhnuli tekutému ohni, dokud nebyla celá jejich těla doslova potažená ohněm. To je výjev přinejmenším brutální. Umíte si představit, co tady probíhalo za představení? Sloužilo dvěma účelům. Tím prvním bylo potrestat oběť za kacířské hříchy a tím druhým vyslat vzkaz stovkám a tisícům lidí, kteří představení přihlíželi. Bude to i tvůj osud, jestli jsi také kacíř. Mnozí si asi myslí, že stačí hrozba upálením, aby se lidé doznali. Ale když jste se přiznali, mohli vás upálit. Záleželo na tom, na kterém místě jste. Někde byla inkvizice natolik profesionální, že k upalování vůbec nedocházelo. Místo toho vás vyslýchali znovu a znovu, porovnávali vaše doznání nebo odmítání se přiznat s výpověďmi svědků. Bylo to jako dobře vedený soudní dvůr kdekoliv na světě. Ale pokud jste se v děsivé situaci ocitli na místě, kde nebyli profesionálové, tak mohli udělat cokoliv. Vyhrožovali vám upálením, pokud se nepřiznáte, a pak vás upálili, když jste se přiznali. Nutili vás křičet, dokud jste nebyli připraveni říct cokoliv. Přinutili vás udat lidi, které máte nejraději. Ještě trochu ho zpracujte. Ano, bratře. Většina Francie byla nyní podvolená vůli inkvizice a ta si měla vyžádat ještě jednu slavnou oběť. Byla jí Johanka z Arku, panna Orleánská. Narodila se jako rolnické děvče v místech dnešní východní Francie. Johanka věřila, že byla požehnána boží milostí a vedla francouzskou armádu do několika důležitých vítězných bojů nad anglickým vojskem během stoleté války. Je čas bojovat! Bojujeme za svobodu Francie. Bojujeme za krále. Ať žije král. Ať žije Francie. Ať nás Bůh ochraňuje. Vpřed! Johanka z Arku byla bojovnice, Amazonka, druhá Boudica, kterou si pochopitelně Angličané pamatovali. Vedla proti nám Francouze a dařilo se jí to. Slyšela boží hlas a měla vidiny. Oblékala se do zbroje jako muž a to se nelíbilo. Pro Francouze byla jistě hrdinkou, ale Angličané ji nenáviděli a říkali jí francouzská čarodějnice. A to také použili, když ji zajali. Burgundiané ji vydali Angličanům a ti ji soudili jako kacířku a upálili ji na hranici. Zalez tam, čarodějnice! Ohni se, čarodějnice! Johanko z Arku, byla si předvedena k tomuto soudu před zraky boží, aby ses zodpovídala z kacířství. Pozvedla si zbraně proti svému právoplatnému králi a na veřejnosti chodila oblečená jako muž. Také tvrdíš, že slyšíš hlasy démonů a bůžků a proto si obžalována z kacířství. Jak odpovíš na obvinění? Neuznávám autoritu tohoto soudu. Ticho! Jistou ironií osudu je, že tato žena, tato hrdinka, byla Angličany souzena jako kacířka. Ale k ní jen přicházely odněkud hlasy. Ale Angličané se jí chtěli hlavně zbavit. A nejlepší způsob bylo označit ji za kacířku a upálit ji na hranici. Johanko z Arku, z moci svěřené mi tímto soudem, tě prohlašuji vinou z kacířství. Co řekneš soudu?
Neuznávám autoritu tohoto soudu. Nyní budeš odvezena na místo popravy a budeš upálena na hranici. Tvůj popel bude rozprášen na neúrodné půdě. Odveďte ji. Neuznávám autoritu tohoto soudu. Po soudu Johanku z Arku odvlekli na hranici na starém tržišti v Rouenu, kde pomalu umírala v plamenech. Její popel byl pak bez obřadu vysypán do řeky Sény. Koncem 15. století vyplenila inkvizice většinu Francie a severní Evropy. Země byly zachvácené hrůzou. Nemilosrdně jim vládl papež a římská církev, bezpečnost zajišťovali inkviziční tribunály s podporou ozbrojených jednotek. Málo které velkoměsto či větší město uniklo návštěvě obávaných dominikánů, ale i když byli kacíři téměř zcela poražení, úplně nezmizeli. Jednoduše byli v podzemí. Ze širšího pohledu nebyla albigenská křížová výprava až takový úspěch. Značně otřásla kacířstvím, jelikož zabila mnoho lidí. Také zabila hodně lidí, kteří nebyli kacíři. A tím svým způsobem posílila vědomí jižní totožnosti. Člověk se ptá, jestli si papež a jeho rádci opravdu řekli, ta křížová výprava a celá ta inkvizice ve Francii fungovala dobře. A víte co? Máme zbohatlíky ve Španělsku, pojďme si to zopakovat. A přesně to udělali. Posílení úspěšnými snahami ve Francii a hladový polovu dalších kacířů a s touhou ukořistit jejich bohatství a půdu, začal Řím vrhat pohledy o kus dál, do Španělska. Co se odehrálo tam, je jednou z nejtemnějších kapitol evropských dějin. Nastal čas krvavého Tomase de Torquemada. Nevím, ale myslím, že podceňujeme, nakolik inkvizice a tribunály ovlivnili způsob uvažování obyvatel Španělska. Po velkém úspěchu, který měli inkvizitoři, když vyhladili Katary, Valdenské, Albigenské a samozřejmě Templáře, hledali nová území, další peníze a podívali se na Španělsko. Tam vyčnívali dvě skupiny lidí, Židé a muslimové. Tím začala španělská inkvizice.